Ahojte, máme tu ďalšie video, tentoraz je to z hry Golf with your friends a je tady so mnou pán TNO, čau! Ahoj, mám mluvit taky úplně jinak jako ty. Čau. Ok, daj ready, start. Start. Zapli jsme kolízie, máme zapnuté kolízie a... To znamená strkání, kdo nerozumí po slovensky. No, ty vole, pozri se, kde jsem. Mě zajímá, nezajímá, vůbec mě tohle nezajímá. Se soustředím jen na svůj výkon. Tadá! Ty, já tě chtěl vyšťouknout. Já vím, mě to bylo jasné. Ale ty jsi to zmáčknul prostě. 2-2, ne. Ano, to je vyrovnaný meč, si myslím. Tady jde o tuhletu jam. Ty hajzl, ty jsi tě zastavil. Ty děláš ze mě úplnou. Pojď. Ne, ty jsi hajzl. Kdo tady tleská, je to, no, ano, přesně 2-2, tak. 2-2, tak co chceš, 2-2. Ne, tak tady kdo udělal lidi chybu, tak už to nejde nikdy dohnat, to mi věřte. Ty va, to je hajzel. Ale dobře jsem tě vystrkol. Díky, pomohl jsi mi, no, máš pravdu. Ne! Jo! Hajzle! Jo! Na páry, jdu na párky. Jay-Z. Tak, Boogie. Jo! Vidíte tam lidi a takhle už to zůstane, už se to bude jenom navyšovat prostě. Mám pocit, že se mi nezaplo nahrávání. Mhm, jasně. Ty klamar, pojď. Ne, jako do rytí. Hole in one, to si děláš. To si děláš. Rychle do dírky, jak se říká u nás. Ne. Jo. Bugi. Tak to bylo pěkně nefér, viděli jste to všichni? Bylo to úplně fér. Tam to chci vidět velké R-ko. To jsem pokašlal. Já taky. Ty vole, Jay-Z, to není biliard do prdelky, tady máme hrát normálně Golf with Friend, ne? Že dal takovou děhu a neuvěřitelně mu to tam zůstalo, ale... Mě to úplně seklo, ty vole. No přesně, já jsem to viděl. Ale vidíte ten náskok? Jay-Z tady jenom vyšťuchává, nesoustředí... největší díra. Ale podělili jsme se do kačírku aspoň. To prčit. Jo. Tak tohle byl mega šťouch lidi. Ty jsi to tam dal? No jasné. Hajzel. Ale chod do ryti, ty vole. A je to tady, hele, Jay-Z už to nebaví, slyšíte to lidi? Mě to nebaví, ty kokos, já to... Hlejka bude říkat, vyplo se mi na nahrávání, nenahrávám. Asi za to pokazil, budem muset znova. No já chci vyhrát jednou taky ve tvý videu. Jak jsi se tam mohl strčit? No málem se spadli i do dírky. Pár, Jay-Z, pár. To do rytí. A párek znamená dva, vidíš to? Pár, tady i to píšou dokonce, takže párky jsou ano, dva. Ano, pár, jeden pár jsou dva párky. Tyhle tohle nevím, jak jsem udělal, jsem si to zkoušel. Úplně jinak jsme si to neskoušeli vůbec, že? Teď jsem se úplně prořek a není to pravda lidi, takže pokud si myslíte, že jsme to někdy už hráli, tak ne. Ne! Ježíš, já jsem retardino kluk. Kde ten, čau. Kde je ten ušatej kluk? Tak to máš za to, vypadni dolů nikam. Dopla. Ne! Tak tady ztrácím lidi, tady ztrácím, nesoustředím se. Hraju si tady s Jay-Zim. Do prdelky, já to nedám. Tadá! Tajtličku, tadá. Vyhoř to? Teď to musím dát z dálky na hole in one, jinak nevím. Tadá! Tadá! Vedla. Vedla jak ta jedla, máme ještě minutku, takže... Jay. Jay. Osmá rána, tak tohle ne, to chci vidět, pak to skor borlát. Ne, ty vole. Tyjo, 24. Tak to ne. Tak tady mi to hodně lidi ulítlo. Jay-Z mě strčil, samozřejmě jste to všichni viděli opět. Čak jsem to preskočil. Kurně, já jsem to teraz pokašlal. Já jsem trefil blbou dírku, ale. Jo. Nic je pár. A Jay-Z jde do díry? Yes. Bogi, počkej, ty jsi tam. No jasně. A však si trafil blbu dírku. No ale tak hodí tě to vedle, veď. Aha. To je čuro. Čau, jsou naspäť. A zase jsou naspäť. A Jay-Z ztrácí, nesoustředí se. Ne, vůbec se nesoustředím, to jo, počíst. Jo, hra... To z něho Tiger Woods prostě nebude nikdy lidi, jo. Ale ze mě... Vidíte krásný bugy? Pojď. Ty jo, tak to si děláš srandu, to bylo na bugy tohle. Rychle do díry, než přijede tenhle ďábel. Ne, ty si mal odletět úplně preč. To by bylo jasný. Double boogie do prčic. Pět, vidíte to lidi? Nesoustředí se. Podplatěné. Top. Oho, co dojčaky?
No, jak je chceš dát to bugy? Ty, viděli jste to, to není možný už tohle. Čo? Já se do mě zdrcil s málem. Málem. Bugy, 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 bugy. A Jay-Z? To je ano, jestli jste teďka slyšeli, tak Jay-Z má tu novou klávesnici a neslyšeli jsme vůbec ten úder obrovský pěstí do té klávesnice. Bugy. Takže pokud jste neviděli unboxing, tak podívejte se. Počkej, já hraju ještě? Jo, to už je nový kolo. Čau. Čau, Jay-Z. Proč jsme zase na začátku všichni? Ne. Jen tak mezi námi děvčatky. Chod do ryti, ty vole. Já jsem nejlepší minigolfer. Chod do ryti. Minigolfer jde do dírky. Yes, beard. Tak toto, viděli jste to takovou ďahu, pumelenici přes celý hřiště. A je na začátku zase ten kluk. Tady ztratí hodně bodů, si myslím. Ano, opět na začátku. Ty vole. Znervozně tím ale kecama totiž. Je, noob, kde jste se těšil na tuhle tu hlášku, máte ji tady. Noob. Stroke 8 neměl by už končit? Pošlete tam rozhodčí, ať ten míček se bere radši. Hajzle, ty vole, o 9. Toto je moc, toto už je veľa moc. Myslíš? Proč jsem dal tak malou ránu, tady jste nedát na jednu. Jay-Z mi to možná strčil. A rychle do dírky radši. To bylo takový to panický natahování, všichni jsme to viděli. Normálně jsem těšil vystřelit do těla to. Ajeje. Teraz, alebo nikdy. Tak nikdy. Tak nikdy. Jiří to hraje zbytečně složitě, si myslím. Dobré, pozri, už kde jsem ty. Teď já taky, vole. Jsem tě chtěl trefit teď poprvý. Ne! To bylo moc. Kde je díra? Díra je tam, už je pár. Díra. To by mohl říct každý. Aha. To mohlo být o jedno méněj do prčíc. Úplně za to pokašlal. Bogi. 4351. Kokos, ale znižujem to. Ano, to, ježiš, tohleto kolo. Proč jdeš spodom? Protože tady nechci ty terče tam vůbec nějak jako řešit. Že minule jsem... Aha, já jsem mohl jít cez terče. Dík. Dík. Počkej, bylo... ale já nevím kade. Tak dobře ti tak. Toto ne už, toto ne lidi, toto je noční můra TNOčko a tady selže, no to asi úplně na začátku ne, ty vole, to si děláš úplně jako z jiné, ale teď už. Ale mě, že se tam už žouchnul toho Jay-Z. Tak to si mi brutálně pomohl. Kde je tady díra, tamhle u Jay-Z, jo? Brdý. Nesouhlasím s nahráváním. Noob. Noob. Jeď. Ježiš, jaký ale noob. Já to tady mám natrénované, takže... Ano, vidíme. Ne, teď, já jsem to udělal teďka schválně, ano, aby to bylo zajímavější prostě. A už zajímavé, stačilo. Kdo sem dává pořád ty trubky? Už stačilo. Noob. Už fakt stačilo. No, takže menší power. Tak lidi, mám to. Teď už se tam zkusím nějak do dne trefit. Nevím, kde tam je díra, protože mi to teďka minule tam spadlo. Dobrý. Ty jsi měl jaké štěstí. Ale pořád vede. Mohl jsem si dovolit tohle chybu? Nemohl. Kdo vede? Pozri se, kdo má méně. No ty, já to vidím. Tak to se s vámi podívám. To je čuro. Tak toto byl neuvěřitelný fail od Jay-Zho. Ne. A tu jsme začínali, TNOčka, já vím, že nám toto chceš ukázat, hlavně tu tabulu Home 16. Nepříjemné, čo? Oh my god. Vážně. Noob. Vážně. Noob. Po co ty božíko? Tak to si už děláte lidi ze mě srandu.
Len vieš, že ono je to průchozí. Uf, ty ono krása. Ono se to mohlo úplně jinak a dědať, ale v pohodě. Aha. Tak a tady, kolik tam bylo dokonce? Malinko, ne, už si myslím. Nech mi to už pokazit ničím. Ne, to... Tady potřebuji, aby se Jay-Z trošku trápil. Ne. Dobro. Pojď, Jay-Z to nedá. Nedá. Pohoda. Kolik je to? Poslední jáma, tak tam by se musel hodně trápit. Tam by se Jay-Z musel hodně trápit. Tada! Ne, to je tato debilná. Ne, to je tato debilná. Ty, já to nepřeskočím. Já nemůžu přeskočit z toho začátku. Nup, jo, brdy. Ne, vážně nevíš přeskočit tento začátek? Ne, nevím přeskočit. Úplně vážně, co robíš, preboha? Tam stačilo úplně slabou linku. Ale já jsem dal Pavel perdičky, víš, jako. Ježiši, a tady je tohle double boss. Já jsem to dal na 3. Já vím, já asi na 6, ale v pohodě. Ne, ještě stále si to nedal. Až teraz. A teraz to chcem od teba počít. To je nejlepší v minigolfe. Viděli jste tam tu 14 lidi, tam jsem nechal sválně Jay-Z, chtěl jsem trošku jako zamachrovat, ale musím jako uznat, že je lepší, no, tak jako bohužel, no. A pozri, jak brutálně. Bohužel, jako, ale no. Pozri se, to je dost brutální rozdíl. Ne, Twilight. Daj Twilight, okej. Okay, všichni mají rádi Twilight ságu. Tak, takže zase. Ty krásno, tyjo, já to nevidím, jak je to ultra barevný úplně. Tak lidi, tohle vám jenom chci říct, že jsme to nikdy nehráli a koukám, že ta díra je tady, aha. Ne, já jsem to dal schválně slabo. Ty jsi to viděl, jo? Ona si jde prohlídnou mapu? Ne. Aha. Tak se ukáž, ty kouzelníku, nejlepší golu. Kotoriti. Tohle já mám rád, tyhle ty takový ty barevný na houbička. Ježiši, první nejlehčí úroveň, vážně. Ne, já jsem stlačil lavé tlačítko, odpadl jsem to. Oh ano, tak God. Toto je solidní náskok, si myslím. Oh my God. Ale tu mapu neznáme, že? A je, pozor. Ty to chce vyměřit pořádně rychlost, tohle? Ne! Tak tohle bude hodně těžký, ale... Aha, to je... Oh my God, fakt? To bude opravdu brutálně těžké. Ahoj, Jay-Z. Co? Co kdyby si tam jako jen tak popostrčil na chvíli? Kokos, to no. Se nedá. Kolik že tady máme úderů? No jo, krásně tady lítáš, opíčku. Já zas málo, v pohodě. Vidíš, tu lítá jak... Já jsem úplně už prdelý. Z tohle šajdru nevím, jestli to nikdy dáš. Ty kráva, dobře lítá. Chceš vidět tajný nápad? Sleduj, ne. Sleduj ma, no. Vážně, sleduj jo, ma. Kde jsi? Tada! Co si děláš, prdel, že tam je díra, ty vole. To je hajzl. On našel díru, lidi. Normálně našel díru. Tada, to si děláš srandu, ne? Tak to bylo dobré. Když nám to Jay-Z prozra... Ty kráso, Roteiro. Pohodička. No. Ne. Hole in one? Budíme lidi hole in one? S podání pana Tno? Ne, já jsem tady pan odpadl! No to vidím, pojďte rychle do té dírky. A na pár, a utíkáme opět Jay-Z. Kurňa, já jsem tam nemal robiť kraviny. Přesně tak. Jak se říká, pán Bůh tě potrestal. No a teraz buď frajer, tam mám pocit, že dole dírka nebude. Ale držím si lajničku, dokud do mě nedrc. Ano, tak to musím zatleskat, to bylo pěkné, no. Tady Jay-Z mu zatleskám, to bylo fakt pěkný. Jednička, to jste neviděli ještě. A Roteiro nějaký. Ne! Tak asi musí spadnout do té díry možná. Ne, nemusíš, tady je malá zábrana. Ale už si nepamatuju, jak to tam vypadalo totiž. Ano, tam jsem přesně nechtěl skočit. Oh shit. Já jsem tě chtěl strčit, byla to největší hovadina, co jsem mohl udělat. Fuj. Chodoriti. Jej. Ne. Opatrně, Jay-Z udělal osudovku, jak se říká u nás. Ne, prosím.
Ano, vítejte v houbovém království dole na mechu a kapradí. Jo, nebo tě to naštěstí hodí jenom semhle. Ježiš, co tohle to zase Bugi! Bylo? Sakra, škoda, že jsi tam nespadl. To bych měl možná lepší pozici, ale kdyby tam spadnul. No tak teraz budeš mať určite super pozíciu. Nechcem nič hovoriť, ale asi som pred tebou. Mhm. Mhm. A možná i to zůstane na chvíli. Mhm. 8, to je veľmi... 9, fúha, teraz to dáš. Fúha. To už dáš. Núp, núp, núp. Núp, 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 núp. Prosím vás, tyhle tu bych rád skračoval. Núp, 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 núp. Ty krásu, o 6. Toto je zlé, toto je zlé. Tak kdo jde první, tak já třeba. Tady chtěla velkou rychlostí a bylo to úplně v pohodě, no. Kde je ale díra? Úplně někde v prdeli. Aha. Kuso, kuso, choď, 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 choď. Proč jdeš obklukou? Aha, ty jsi nějakou skretečkou zase? Mně přijde, jako, že ti říká, hele, já jsem to nikdy nehrál, ale myslím, že jo. Vůbec nie. Mm-hmm. Ty jsi Doklamáš. Se to chválil, že tu máš napozeraného Jirka, Jirku. Na Steam, kolik to má nahraných hodin. Oh shit. Standardní rotejro, bych řekl. Tady potřebuji trošku zaskorovat, by Jay-Z. To jsem prehnal. Ne, já jsem to teraz jsem ti dal náskok. Jo! Pár, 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 pár. Ty hajzle. Yes, yes. Pojď, pojď, přestřel to. Jo! Je to tam, tam stačilo spadnout lidi, viděli jste to všichni? Tam je prostě zakřivený časoprostor. Já vím, len já už jsem předtím to spravil chybu. Ale nepomáhá mi to, bolo je to by to na dva. 4, dal by som to na 4, len já jsem ťuko. Ty krávo, až tam, jo? Kdo to riskne přes tuhle tu lineu tady? Já. Hmm, ale tam je nějaký brzdík. Čau. Ahoj. Já tu jsem já padl. Já nevím, jestli tady zase není nějaká finta, protože se mi to moc nezdá tohle. Ne, kdo je to tam dírka. Vypadni. Já nebudu teď hrát, odmítám teď hrát, když... Střílej. Nechci. Střílej. Já jdu najít jeho díru. Ne? Jsi na radě. No má takhle. To se takhle nehraje, Jay-Z. Hraje. 2000 years later. Nehraje. Choď, hajzle. Aha. Já jsem v mechu a kapradí. Tam spadne ten kluk. Sakra, v mechu a kapradí. Beard? Beard? Počkej, ty jsi se tam trafil? Jo. Já jsem myslel, že jsi vypadl. Ne, to byl já jsem klamár trochu. Malý klamár. Ty kráso. Ne, pořád mi to nestačí. Já myslel jsem, že tady ztratíš víc teda. No. Aj, tyhle ty trampolíny, to by mě úplně jeblo. Taky jsem tam tak chtěl, ale ještě jsem to neudělal teda. Koukám, že ten odraz tam funguje úplně jinak, než jsem si myslel teda. Aha, tu je slepá ulička. Dobře, díky. Takže opravdu budeme muset... Ne? Ne, tak nebudeme muset. Oh fuck. Vážně? Vážně tady byla tak malá díra? Double boogie. Nechcel by som velmi nepříjemné. To z dálky, ale i profíci to umí dát. Ale já ne. Ale ty ne. Ne, tak teď jsem si to pokadil opět, je to sice o jeden, ale ztrácím a já potřebuji dohánět. Oh. Co si přesně opak, co jsem teď udělal? Počkej. Ne! Aha. Či to bylo něco hrozně primitivního, že jsi teda najedem, tyjo. Ne. Mě zajímalo, kde je tady díra, jako. Ty máš tamhle nahoře? Vážně? Aha, už ho vidím. Teď se sem přiřídí ta raketová střelka. A jdu radši do díry rovnou, double boogie. Ne! Jo, tak tohle bylo moc krásný od Jay-Z. Výborně, to Ano, Jay-Z panikaří, zkouší rychlý tahy. Ano. Ale my potřebujeme pět bodíčků, aby tady ztratil. Ano, už tady pekelné soustředění z rohu od Mochomůrky. Yes, yes, to yes. To pročít, ne. Jdu.
Teď panikáří přes... Ne. Ještě jo. O jeden, ty kokos. Oh, snížili jsme pěkně teďka. To jde. Oh. Wow. Tak do jaký jdu? Tak třeba tady do tu. Aha, tak už vím, do který se mělo jít, no. To je čůrák, on to určitě propadl na poprvý, bo. To víš, že jo? Vůbec ne. Tak, a kde je ten kluk ušatej? Za tebou. Už jede do díry. On jede do díry přímo. Ne. Ale já mám už milion pokusů. Yes, boogie. Ty vole. Jo, remízička lidi, neuvěřitelně. Ne. Srovnal jsem ten obrovský 11-4, co tam svítí. Aha, to jsem přesně věděl, že nechci udělat. To jsem ani já nechcel udělat. Oh shit, dobré, to bylo šťastě jak svině. Ahoj. Aha. Dosral jsem to. Ne, já jsem tě chcel vypíknout, ale dobré. Ach jo. Jo, je to tady. Prčizne. Je to tady. Ale ne. Půjdem se na Jay-Z, jo? Docela se odrazil zajímavě. A já jsem úplně vypadnul, což je úplně největší hovadina a stala se. Dobré, dobré, super. Doufám, že tam je díra zatím. Ne. Radšej jdem do dírky. Také? Jo, jo, jo. Je to strašně napínavý. No neříkej, že musím trefit tamhle ten rotejro, to tam je ten výklenek malej. To snad ne. Tak jsem se tam jen tak jako podíval. Jo, tady je sud, aha. Tak to jsem zpanikařil, teď jsem udělal největší chybu v dějinách lidstva. Teda až po přistání na měsíci a... mu stejně Jay-Z nevěří. Jay-Z se plně soustředí, ale úplně to pokašlal. Koukal jsem, že nemluvil ani. Já mám teraz tak myslel, debilně kameru. Že hraju s autistou. Boogie, boogie. Jo! Ne! Jo! Ne! Tak to jsem retardý, no. Teď kudy, jo? Spotkám vrchom? Já jdu vrchom. To byla největší kravina, co jsem mohl udělat. Aha, čo? Ne, mech a kapradí. Aha, to treba preskočit. Přesně tak. Tak to veľa ztratím. Do... Ne, to... Dobře, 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 teď se soustřeď. To není normálné. Ne, tohle není normální. To se stalo mně. Tak, kde je Jay-Z, dobrý? Jo, ten je daleko, neví, tak to má ještě na 3 rány nejmí teďka lidi. Možná by to mohl dát tady odsaď. Ale to tak na 3 rány. Jo, tak, dobře. Dobře, 10, poslední. All in one z dálky. Ano, to jde. To jde, lidi. No. Tady si uděláme malý náskok, nechci nic říkat. Oh shit, tak to je zlé, to je až o 3. Toto je dobré, ale pořád máme před sebou 3 obrovský díry a máme tady hrozný hlavolam. Wow. To asi nepřeletíme tady, odsaď, když to natáhnu je úplnou prdou, co? Já rozmýšlím. Myslíš, že tam doprava no. Máme jíst? Tamhle je díra, že jo? No tamhle je díra, víš, že vyzdím. Jeden ryb, ty ho trafíš. Prdele, zasranej ryb, ty vole. Ty vole, a počkaj, tu je milion dír. Kam máme letět? Řeknu. Aha, ale já jsem u dírky už. Ty jsi parchant. Jo, par! Ty jsi parchant, to jsi mal jaké štěstí. Musíš přeletět tu střechu jenom. Já vím, ty jsi mal jaké štěstí, ty vole. Ale teďka Jay-Z neumí vyletět střechu, neumí. Klouček neví, bojí se natáhnout, aby nepřiletěl. What? Ono do toho vokapu. A je špatný vokap, tam je víc vokapů, tak já spadnu do dobrýho vokapu.
Jo, lidi, je to naše, nechci nic říkat. Já vím, že tenhle ten díl nikdy neuvidíte, ale... Ne! Základní zelený, ale... Je sa vyplo nahrávání, kurňa. Ano. Neviem prečo, počkej, mě to někdo otravoval, mě to nenahrává. Mm-hmm. Jo, jo. My jsme se nechali zmáct tamhle tady předtím, co jsme byli. No však právě. Mm. To je v prdeli. Výborně. Nechci ti nějak říkat, máš 30 sekund ještě. Já vím! Jak říkám, škoda, tento díl nikdy neuvidíte. Jo, jo, to je správná tohle. Pozor. To by mohl dát. Ano, yes. Oh shit. Lidi, tak to je o krásných 9 tady, pozor. Oh shit. Teď se za tím rantlem teda, by mě zajímalo tak mezi námi děvčaty. Asi tam nebude nic moc špatného, ale že jsi spadl do vody, takže dám radši menší ránu. Ano, je tady obrovská voda, to si děláš prde, ale kam máme jít? What? Tam je taky voda, ne? Neříkej mi, že se musíš... My máme do toho rybníčku zaplout, nebo ne? To si děláš prde. Aha, ono se tady hraje ve vodě. Ne, kurňa, ty jsi ještě na to nemal dojist, ty jsi mal ještě 10 kol bludit. Tak to je v pohodě, teď to tady rozjedu, z kopečka zadějí zim dolů, teď mu tady trošku strč. Ty, už jsem myslel, že to tam dál, pojď ke mně dolů ještě na chvilku se podívat. Ne. Výborně, výborně. Ne, to... ne, yes. To... o 12. Double boogie, o 12, to bych, lidi, já si možná můžu dovolit to nedohrát. Posledné kolo, tak fakt, ty teraz nemusíš ani hrát. Aha, tak to není to ono. To nevím, ale kam mám jít teďka. Jo, tadyhle zase to vodní nějaká mašinka, už to vidím. Ježíši, tak to jde úplně blbý, a Jay-Z na to přišel už zřejmě. Ano. Ano, ale já spadl z časoprostoru. Tak tohle ale potřebuju dát. Tohle je hodně těžké. Já jsem to, jo, jo, ne. Stůj. Odvážnému přeje štěstí. Výborně. Ale pozor, to byl malém odraz. Mašinka tut. No to je ďábelský smích. O, o, o. Ano. Ano, ano. Je to tady. Toto skóre vidím velice rád a čekám, že Gigi něco řekne. Gratulujem k výhre. Jak mu to vůbec nešlo, to gratulujem. Ne, je to 1-1, když tam jako bude to lidi chtít. Hodinu. Ne, když to bude lidi chtít, tak prostě dáme rozhodující meč, no. Jo, ok. Chcem tam vidět pěkný komentáře. Tak, tak, já vám ďakujem za pozretie a taktiež ďakujem Tenočkovi, že tu so mnou bol. Ja, nemáš zač. A my sa vidíme možno na budúce. Lajkujte, komentujte a uvidíme. Majte sa krásne a čau, čau. Zdieľajte.